jezdíme teďka s Jonášem, který dělá pro Indy. Bavíme se o dvou věcech, a první je soukrozy. A druhý projekt, který my děláme spolu s Fairbalírnou, a jedná se o porcelánku, kterou můžeme posouvat do moště. Náhodně, když jsme sedíme tady za nášem na schůzce, tak přijede jedna z našich dodavatelek. To je Lenka Veverková, který mají rodinný vinařství Veverka v Čejkovicích. Tady to se právě bavíme o tom, že jejich symbolem je tenhle větrný mlýn, který doufám, že se dožijem toho, že ho Veverkovi znova v Čejkovicích postaví. A u nás v kavárnách můžete ochutnat jejich víno, protože venku začíná být trošku teplo, tak bych strašně rád doporučil jejich růžový víno, protože mají naprosto skvělý růžový, který se úplně geniálně hodí do této jarní nálady. Po roce příprav, a když jsme se už rozhodli, že tady nebude moc být pražína, protože na nákladu nádrží je stavební uzávěra a nejde to udělat, tak sem stěhujeme náš sklad kávy a tady bude balírna kávy a zázemí Mama Coffee. A tadyhle za těma masivníma dveřma je sklad, je obrovský sklad zeleného kafe. Že nám držte palce, ať stěhování dobře dopadne a ať můžeme tady v pondělí začít fungovat. Jak jsem říkal minule o tom, že se připravují nový sáčky, tak stejně prostě člověk pořád a pořád jako přemýšlí o tom, jakým způsobem vlastně to dobře zabalit. A není to samozřejmě jenom otázka toho, jak ten obal vypadá, řešíme i téma toho, jak se to dá recyklovat, jak se to dobře balí. Je třeba potřeba, aby tam byly prostě tadyhle gramy a jiné věci na té přední straně obalu, protože to je prostě dneska nějaká věc týkající se legislativy. Tak vlastně člověk zjišťuje, jako, že ten obal se stává takovým telefonním seznamem a co všechno se na ně musí vejít. Chtěli bychom vás ještě dneska pozvat na výstavu v jedné naší kavárně a taky do Bystroletce, protože to je místo u Sázavy, který je úplně skvělý a tam se půjdeme podívat. Ne. Tohle je cyklostezka, která je podél Sázavy. Potom vepředu je krásný barokní kostel. I tady můžete pít Mama Coffee v skvělém místě, který se jmenuje Bystroletce a kam se teďka půjdeme podívat. Čím o vás takový krátký dokument. To je v pohodě? Když se nebudu muset svíčat. Tohle je Láďa, tohle je jeden ze zásadních lidí kolem Bystroletce. Proč jsi založil vlastní bistro? To je to můj sen. Jsem příležitost ho udělat, tak jsem to udělal. A ty jsi původní profesí urbanista. Nějakým způsobem se to jako projevuje v té gastronomii, kterou tady děláš? Kromě přímo ne, ale vlastně ve starání se kolem bystra o symbolu pasování do krajiny, tak myslím, že to spolu souvisí docela. No úplně ideální by bylo propojit bystro, respektive restauraci, která by byla celoroční se statkem, takže si dělat úplně všechno samým. Jsem pozvánku na výstavu, tak se pojďte podívat do naší kavárny ve Vodičkové ulici na novou výstavu. Jaký je to pocit, když visejí dědovi fotografie? My jsme strašně rádi, že tady visejí. Je to oslava moravského všedního dne obce Javorník. A ty osobně jsi sám byl podívat? Byl jsem tam, jezdím tam a pojedu tam kolem května, děláme knížku a budeme rádi, než tady ta výstava bude stavěný a posune nás dál. Příští týden vyrážíme do Brazílie na sklizeň kávy, tak se těšte na skvělý video s Farem a se Svapou.